Dobrý večer, moje jméno je Martin Baxa a přijal jsem pozvání do dnešní horké linky XTV a moc se těším na to, že zhruba hodinu budu odpovídat na vaše otázky, některé už tady teď vidím v chatu a budu moc rád, když mi další napíšete. Já než začnu odpovídat na ty otázky, některé jsou takové jakoby hodně obsáhlé, některé jsou naopak velmi stručné, tak bych jenom řekl to, že jak ve své funkci poslance parlamentu České republiky, tak primátora města Plzně se především zabývám školstvím. A to si myslím, že je téma těchto dnů opravdu nejžhavější, protože se na straně jedné od 1. září otevřely školy v prezenční výuce, na straně druhé jste určitě zaznamenali spoustu různých kontroverzí, debat, které se týkají toho, za jakých podmínek byly školy otevřené, jestli budou děti chodit do škol opravdu celých 10 měsíců, kdy trvá školní rok, jestli jsou do opatření, která školy přijímají, dostatečná, jestli stát v tom hodně konal nebo ne. A budu určitě moc rád i za vaše reflexe třeba z míst, kde žijete, co se týká škol, co se týká ochrany proti koronaviru nebo obecně koronavirové situace. Budu moc rád třeba i za nějaké první dojmy, které mají vaše děti ze školní docházky. Já jsem sám včera v Plzni zahajoval školní rok na jedné naší velké základní škole a bylo to moc hezké, protože tam bylo venku, dodržovali jsme všechny předpisy, tak venku bylo 100 dětí a já jsem se jich při tom otevření zeptal, jestli se těší do školy a ti nadšení prvňáčci zborově vlastně vykřikli, že ano, a byl to takový vlastně optimistický start. Taky musím říct, že když jsem totéž se na to zeptal žáků vyšších ročníků, kteří se do školy chystali, tak ta odezva byla, řekl bych, o poznání vlažnější. Takže téma školy je mi velmi blízké. Já se také vlastně zabývám koronavirem obecně, ne ve smyslu odborném, ale tomu, jaká opatření se proti němu dělala, dělají a co nás čeká do budoucnosti. Jako primátor, starosta města Plzně jsem musel vlastně v těch týdnech od března, kdy byla přijata ta velká vládní opatření, ty velké restrikce, řešit řadu věcí u nás ve městě, ať už to se týká ochrany domovů pro seniory nebo obecně pomoci seniorům. Museli jsme řešit to, jakým způsobem se bude cestovat ve veřejné dopravě a tak dále. Byly to pro mě horké týdny a myslel jsem, že stát se z toho ponaučí, ale nemám ten pocit, že se to takhle stalo. Takže i co se týká věcí spojených s koronavirem a bojem proti němu, třeba na úrovni obcí a měst, tak budu určitě rád za jakékoliv dotazy nebo komentáře, které padnou. Tak já bych začal těmi otázkami. Vidím, že někteří diváci Horké linky jsou asi z našeho kraje, protože Láďa Soutner se ptá: dobrý den, proč byla nutná taková revoluce v dopravě na Plzeňsku? Jízdní řády, které nejdou vyjezdit a přípoje, které nenavazují. Bude povet nějak potrestán, nebo je to pro ně něco jako počítačová hra? To je věc, která je u nás v kraji teď hodně důležitá, jenom aby i ostatní diváci tušili vlastně, oč se jedná. Tak v minulých letech, tak jako v jiných krajích, uplynula doba, po kterou bylo možné provozovat veřejnou autobusovou dopravu na základě nějakých dlouhodobých smluv a ty jednotlivé kraje musely přistoupit k tomu, že budou muset vysoutěžit provozovatele veřejné autobusové dopravy na nějakou dlouhou dobu. Mimochodem Plzeňský kraj, chtěl bych vás tam pozvat, je u nás v našem kraji krásně, tam Šumava, pivo, koláče, tak to všechno jako u nás máme, tak je ale krajem, který má jedno velké centrum, město Plzeň, a potom jsou spíše menší města a mnoho stovek obcí, je u nás přes 500 obcí, a ta veřejná autobusová doprava je hodně důležitá, protože chceme, aby se lidem na venkově dobře žilo a k tomu je zapotřebí mít dobré dopravní spojení. No a u nás proběhla soutěž, kterou vyhrála jedna společnost Arriva, jak Láďa tady ve své otázce vlastně také zmiňuje. A hned ten start byl doprovázen velkými problémy. Předcházela tomu taková dost jako zvláštní situace, kdy už bývalý hejtman našeho kraje Josef Bernard a jeho kolega náměstek pro dopravu Pavel Čížek nachystali velikou kampaň. Tuto se povedlo, nicméně když ty autobusy ty první dny vyjeli, tak se ukázalo, že tuto se opravdu nepovedlo. A byla spousta velkých problémů. Pan Soutner tady píše jízdní řády, které nejdou vyjezdit, přípoje, které nenavazují. Fakt to byla podle mého názoru revoluce a spíše než
kampani, kterou přichystal pan Bernard s panem Čížkem a do které dali spoustu peněz o tom, jak se jim to povedlo, tak se asi měli věnovat spíš tomu, jak ty věci vyladit. Takže docházelo v těch prvních dnech k tomu, že u nás nevyjíždělo často až několik desítek spojů, což v tom celkovém počtu třeba nevypadalo, že by bylo moc, ale vezměte si, že prostě jste objednán nebo jste objednána do nemocnice na nějaké velmi náročné vyšetření, na které se dlouho čeká na termín a najednou vám prostě nepřijedete na autobus, kterým se tam potřebujete dostat. Tak to určitě je situace nepřijatelná, spousta lidí se nedostala do práce, seniori, kteří se potřebovali někam dostat, se také nedostali na svá tam, kam chtěli jet. A já si myslím, že taková revoluce zapotřebí nebyla a že se mělo více a uvážlivě tomuto věnovat. My jako Občanská demokratická strana jsme na to upozorňovali a myslím si, že naším cílem, mimochodem i pro blížící se krajské volby, je jednoznačně to, aby se té veřejné dopravě na venkově věnovala velká pozornost. Protože, znovu říkám, pro kraj, jako je náš plzeňský, je veřejná doprava, veřejná autobusová doprava, železniční doprava moc důležitá. Pokud by nefungovala, tak se nikdy nepodaří naplnit to, aby lidé na venkově zůstávali. Takže vlastně s tím, co pan Láďa Soutner psal, souhlasím, tak taková revoluce nebyla nutná, měla se věnovat větší pozornost jízdním řádům a my budeme určitě chtít a věříme, že v podzimních krajských volbách uspějeme jako Občanská demokratická strana ve spojení s TOP 09 a nezávislými starosty, aby se do toho vnesl řád a aby tyhle věci dobře fungovaly. Pak překročím z našeho kraje do vlastně skoro celosvětové politiky. Tomáš Zavadil se ptá, dobrý večer, odvolá ODS Miloše Vystrčila kvůli tomu incidentu s Tajvanem. Já bych tedy panu Zavadilovi odpověděl, že si teda určitě nemyslím, že by se jednalo o nějaký incident. A pokud, pane Zavadile, nebo i určitě další diváci, sledujete to, jak vlastně vypadá, jak probíhá návštěva Miloše Vystrčila na Tajvanu, tak já jsem to nedávno komentoval tím, že jsem na to opravdu hrdý, protože Miloš Vystrčil, místopředseda Občanské demokratické strany a předseda Senátu parlamentu České republiky, na Tajvan jede jako zástupce země, která se hrdě hlásí k odkazu lidských práv, svobody, demokracie, k odkazu Václava Havla a je v této zemi vítán. Je to podle mého názoru velmi důležité, protože já věřím tomu, že svoboda a demokracie jsou hodnoty univerzální a že se mají hájit a že se to má veřejně říkat. A Miloš Vystrčil toto určitě prezentuje a já jsem opravdu pyšný na to, že se tak děje. On je tam doprovázen i další delegací, nebo poměrně velkou delegací senátorskou. Mezi těmi senátory je také můj kolega z Plzně, senátor Lumír Aschenbrenner, což je člověk, který se obraně lidských práv věnuje dlouhou dobu. Lumír Aschenbrenner teď kandiduje v Senátu a já jsem do Senátu znovu, chce obhájit svůj mandát. A Lumír Aschenbrenner je třeba člověk, který už dlouhou dobu, protože je starosta jedné městské části našeho města, vyvěšuje tibetskou vlajku. A to se také vlastně přihlašuje k jedné z hodnot, která je právě spojena s tím, že se poukazuje na porušování lidských práv v současné Číně a že se k tomu velice hlásí. Já nechávám tibetskou vlajku jako primátor Plzně také na radnici vyvěšovat, protože si opravdu myslím, že je to velmi důležité. Takže rozhodně bych nepoužil to slovo incident. Tak, dotazů tady přibývá velká řada. Má ODS nějaký reálný plán, jak očistit svou minulost od korupce a podpory nepřizpůsobové komunitě, člověk z Kadaně? No, je tady napsáno Sáhirus, tak to asi nebude úplně to přesné jméno, ale já si právě myslím, že Kadaň, kde je náš velmi úspěšný starosta za Občanskou demokratickou stranu, pan Kulhánek, si vede opravdu výborně a že to je příklad města, které je schopno řešit problémy, které se tam vyskytují velmi efektivně, opakovaně vyhrává ve volbách, mimochodem v současné době vede kandidátku Ústeckého regionu pro krajské volby. A myslím si, že to, aby se ve městech dobře žilo, znamená na straně jedné tvrdě postupovat proti těm, kteří nechtějí přistoupit na to, jak vypadá spokojené soužití ve městech, ale také pomoci těm, kteří pomoc potřebují. Takže z toho mám velikou radost, že třeba pan Kulhánek v Kadani tak dobře funguje. Další dotaz je dotaz od diváka divačky, který je schován pod nickem Snake.
Nemyslíte si, že se z ODS postupně stává více a více liberálnější než konzervativní strana? Je to moc zajímavá otázka. Já si myslím, že ODS je přesně tou stranou, která tyto hodnoty propojuje. Hlásíme se k liberálnímu přístupu v ekonomice. Jsme proto, aby se nakládalo uvážlivě s veřejnými prostředky. Mimochodem, když v současné době vidíme, že pod vlajkou boje proti koronaviru vláda Andreje Babiše vlastně řekla, že budou obrovské dluhy, které ale nevíme, na co přesně se mají použít, tak to my logicky kritizujeme, protože chceme, aby se pomohlo lidem, kteří pomoc opravdu potřebují a jich v současné době velké množství. Když si teď přečtete zprávy, kolik podnikatelů se rozhoduje, že ukončí svoje podnikání, protože už nedokážou unést zátěž toho, co znamenal koronavirus, tak na ně vláda nemyslí. A to kritizujeme velmi silně. A na straně z druhé sdílíme konzervativní hodnoty, především obhajobu svobody, což je v současné době podle mého názoru moc důležité téma. Mimochodem, v tom chatu se také někdo zmiňuje o Rusku a my chceme jako ODS jasně říkat, že právě hodnoty svobody, demokracie jsou neslučitelné s tím, jaké režimy v současné době leckde na východ od nás pamatují. A proto já tolik oceňuji třeba cestu Miloše Vystrčela na Tajvan, která je těmi hodnotami svobody a demokracie hodně vlastně zarámovaná. Tak a už se tady objevují dotazy na školství. Michaela Braunová se ptá, kritizujete ministra Plagu, přitom rozhodl dát školám přes miliardu na vybavení. Paní Michaelo, to je pravda. Minister Plaga dal na vybavení škol 1 200 000 000 korun. Jedná se o nákup počítačů, ale musíme si říct, jaká omezení tam jsou. Jsou to počítače určené jenom pro veřejné základní školy. Je to 20 000 korun na učitele na nákup vybavení, ale vedle toho tady jsou také základní školy, které nejsou zřizovány třeba obcemi. V mém městě v Plzni jsou výborné církevní základní školy, soukromé základní školy a ty si podle mě tu pomoc taky zaslouží, protože taky poskytují základní povinnou školní docházku. Zapomnělo se na víceletá gymnázia a úplně se zapomnělo na střední školy. A to podle mého názoru prostě není dobře, protože středoškolští učitelé potřebují také vybavení jako učitelé na základní škole. A jenom aby diváci tušili vlastně o jakém vybavení je řeč, nebo proč vlastně k těmto penězům, proč tyto peníze byly uvolněny, na co se ptá paní Michaela, tak to je proto, že když se vyply školy na jaře letošního roku a rychle se přeplo na distanční výuku, tak se prostě ukázalo, že spousta učitelů, spousta rodičů, spousta žáků prostě by se ráda do té výuky zapojila, ale to technické vybavení tomu vždycky neodpovídalo. Já to nekritizuji, nikdo nemohl čekat, že se ze dne na den školy vypnou, ale kritizuji to, že když už teď od té doby nějaká doba uplynula, mluvil jsem před chvílí o těch obrovských vládních dluzích, tak proč se vlastně neuvolnilo víc peněz právě na potřebné vybavení. A není to jenom vybavení, možná někteří z vás diváků, kteří jste museli vzdělávat vaše děti nebo s dětmi se vzdělávání na dálku ve školách věnovat, se potýkali třeba s tím, že jste neměli dostatečně silné připojení nebo že vám chyběla třeba data. Tak já si myslím, že bychom se měli soustředit nejenom na to, aby se koupilo to v uvozovkách železo, ty notebooky, ten software, ale aby také stát přemýšlel o tom, jestli se nedomluvit s operátory na poskytnutí nějakých výhodnějších tarifů na vzdělávání, aby se nakoupily licence, které jsou zapotřebí na všechny ty aplikace. A tady si myslím, že je to, že se zatím udělalo málo. Jenom podotknu to, že vlastně do základních škol a do středních škol nastoupilo včera dohromady téměř 1,5 milionu dětí a že to je věc, která se vlastně týká každého. A už máme v současné době i případy škol, které jsou v současné době uzavřené, jich naštěstí moc málo, nebo jich naštěstí málo, ale může k tomu zase docházet. Tak, Monika Macečková se ptá, jak hodnotíte změny pravidel pro školy a nastavené hygienické povinnosti vůbec? To je samozřejmě veliká debata. Mimochodem v Plzni máme 26 základních škol, nebo město Plzeň zřizuje 26 základních škol a těch dotazů byla veliká spousta. V současné době platí, že není povinnost nosit roušky ve školách, ve vnitřních prostorách škol, ale je v tom prostě hrozný guláš. Promiňte mi to slovo, je to fakt jako strašný zmatek.
protože se napřed tvrdilo, že roušky budou. Potom ministr Vojtěch musel sklonit hlavu, když na něj zadupal Andrej Babiš, tak najednou řekl, že roušky nebudou. Ale natáčíme tady teď v Praze, která na tom semaforu dneska svítí oranžově. Roušky by se nosit měly, ale zase hygienička řekla, že to není zapotřebí. A já prostě lituju všechny rodiče, kteří nevědí, jestli mají své dítě do školy tou roušku vybavit nebo ne. A nemá to tak být. Prostě říkáme-li v naší zemi, že se rozhoduje odborně, že se rozhoduje podle stanovisek epidemiologů, no tak pak nemůže být z toho takový zmatek, který je. A jenom u těch roušek jste asi zaznamenali, že několik měsíců se v televizi pořád objevoval pan docent Rastislav Maďar, hlavní epidemiolog, najednou prostě ale bouchnul za sebou dveřmi. A bouchnul za sebou dveřmi, protože když se ukázalo, že on nechtěl, aby roušky ve školách povinně byly, a pak se najednou někde napsalo, že roušky být musí, tak to prostě ve mně vyvolává velkou obavu, ale určitě nejenom ve mně, ale ve vás taky. Tak, pak se tady ještě objevily nějaké další otázky. A tady Pavel Čapču hned reaguje na to, ODS tady není týden, proč když byla ODS vládnoucí strana, ty PC do škol nenakoupila. Školy jsou dlouhodobě výpočetní technikou vybavovány. To není otázka nějaké jenom jako politické strany, přicházejí peníze z fondů Evropské unie. Naše město, město Plzeň, třeba svoje školy kompletně vybavilo. Školy mají notebooky, školy mají interaktivní tabule, ale prostě ne všichni si to dovolit mohou. A já jsem o tom, pane Pavle, mluvil, protože v současné době prostě hrozí to, že začne povinná distanční výuka. To znamená, ve chvíli, kdy ty školy vypnou, tak se bude muset prostě vzdělávat na počítačích a teď je zapotřebí prostě pomoct těm, kteří je nemají. A já jenom prostě říkám, že teď je u vlády hnutí ANO, teď Andrej Babiš stovky miliard korun dává na státní dluh a já se jenom ptám, proč není možné k té 1 miliardě přidat ještě jednu, aby se pomohlo těm, kteří ty počítače zatím nemají. Tak, na chviličku přeskočíme od školství. Pavel Šilhán se ptá, myslíte, že potřebujeme Senát a jestliže Senát potřebujeme, nestačilo by poloviční množství senátorů? Pane Šilháne, já jsem přesvědčen o tom, že Senát opravdu potřebujeme, že je to důležité vyvažování moci a ukazuje se to v současné době. Andrej Babiš, který teda jednou řekl, že parlament obecně je žvanírna, čímž asi vyjádřil, co si myslí o současné demokracii, by strašně rád vládl bez Senátu a přijímal by ty zákony tou většinou ANO, komunistů, sociálních demokratů, často SPD podporovaných, ale leckdy ten Senát, který má politicky jiné zabarvení, k těm zákonům, které prorve Andrej Babiš sněmovnou, prostě dává jiná stanoviska, vrací je k nám do sněmovny, často to, co Senát vrátí, je přehlasováno, ale prostě upozorňuje se na to, že všechno to, co projde, to, co prorve Andrej Babiš sněmovnou, v pořádku není. A to vyvažování moci je hodně důležité a proto si myslím, že je správné, že Senát máme. Tak, pěkný den, se kterým předsedou konkurenční politické parlamentní strany byste nejraději jel na dovolenou a kam? Děkuji za odpověď, vás ptá se Jan Špaček. Já nejsem předsedou žádné parlamentní strany, tak na to se mi těžko odpovídá, ale určitě jsou lidi, se kterými bych dovolenou rád strávil, tak to jenom říkám takhle obecně. Zpátky ke školství, naskakuje tady těch otázek hodně. Tereza Binderová se ptá. Ministr Plaga prý chce zpřísnit pravidla pro školy kvůli covidu. Myslíte si, že by měly být utažené šrouby a školy se více zavírat při výskytu covidu? Tam je v současné době klíčový problém v tom, že ty školy si nejsou jisté, že ve chvíli, kdy dojde k nějakému podezření, takže se jim dostane od krajských hygienických stanic rozumitelných a jasných postupů. Současná pravidla, ten takzvaný manuál pro to, co se ve školách má dít, a to je podle mého názoru správné, v současné době říká, že ve chvíli, kdy se tam objeví nějaké dítě s příznaky, které odpovídají tomu, co se říká o příznacích u covidu, tak by z té školy měl odejít, měl by ho tedy odvést zákon zástupce. Samozřejmě by neměli vůbec do školy chodit děti, které mají nějaké symptomy, nějaké příznaky toho nakažení. A z toho důvodu, to si myslím, že správné je. Co je problém v současné době je to, že krajské hygienické stanice prostě nestíhají. To, že nestíhali v březnu a v dubnu, pochopitelné bylo, protože nikdo nemohl vědět, že přijde taková obrovská pohroma, jako je koronavirus. Já hodně kritizuji vládu za to, že nenakoupila včas
ochranné prostředky. My jsme v Plzni opravdu v ty první týdny zoufale postrádali a jenom jsme slyšeli, že už přilétají ta letadla, z nich se k nám nikdy ta pomoc mimochodem nedostala a to se dá zařídit za krátkou dobu. Ale hygienické stanice prostě za jeden týden nemohly být doplněny velkým množstvím pracovníků a ti zaměstnanci hygienických stanic v těch prvních týdnech koronavirové krize odváděli neuvěřitelnou práci. Nicméně od té první vlny uplynulo už mnoho měsíců a já prostě nevidím to, že by se vláda Andreje Babiše rozhodla ty krajské hygienické stanice posílit prostě v květnu a v červnu. Konec konců Andrej Babiš sám řekl, my jsme na ten virus tak nemysleli a teďko je to vidět. Ve chvíli, kdy opět rostou počty nakažených, tak prostě se té pomoci ze strany krajských hygienických stanic nedostává, protože na to ty kapacity nemají. Takže zpřísnit pravidla pro školy kvůli covidu v současné době asi možné není, nebo já si myslím, že to, jak je to v současné době nastavené, je správné, ale bohužel je problém ten, že asi se bude dít to, že ta škola, ve které se nějaký nakažený objevil, ať už by to byl učitel nebo žák, a bude čekat na to, co jim krajská hygienická stanice řekne a v současné době se jim prostě jednotného postupu nedostává. A viním z toho Andreje Babiše, viním z toho ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha, prostě protože v době, kdy na to byl čas, tak nekonali. Takže to je k tomu, co vy jste říkal. Tak a na to navazuje tady otázka Mikuláše Hlase, jestli jsem vaše jméno zkomolil. Pan Mikuláš, budu říkat křestním jménem, se ptá. Ministr Plaga kritizuje hygieniky, že prý nezavedli roušky, protože se nandávají a sundávají a chce, aby se postupovalo striktně podle dat. Dává vám to smysl? No dává, jenomže já jsem to vlastně říkal už na jaře, kdy jsem vyzýval tehdy Roberta Plagu a celou vládu, aby řekla, proč se školy otevírají více a proč se otevírají méně. Jestli si to pamatujete, tak se prostě 25. května, tak ani ne na půl, spíš tak jako na čtvrt školy otevřely a tvrdilo se, že je to na základě požadavku epidemiologů, což vlastně nedávalo v té době smysl, protože toho 25. května se život v naší zemi vlastně vracel do normálních kolejí, ale do škol žáci druhého stupně nemohli, žáci prvního stupně po 15 členných skupinách, distanční výuka běžela na půl společně s prezenční, určitě si ty zmatky, které tehdy byly, pamatujete. A já jsem se tehdy Roberta Plagy ptal, tak prostě dejte na stůl data, na základě kterých právě v těch školách se ta omezení definují takhle přísně. Zatímco už můžeme chodit do kin, do divadel, do restaurací, tak jak v té době to bylo. Žádná odpověď nepřišla, takže se ten školní rok tak jakoby dojel v tom omezeném režimu. Uplynuly dva měsíce a jsme skoro ve stejné situaci. Tak já mám prostě pocit, že by se prostě jasně mělo říct, jestli roušky mají být nebo nemají být. Ať už je to navázané na ten takzvaný semafor, nebo jestli je to navázané na jakoukoliv jinou cestu, nebo jakékoliv jiné hodnocení, ale mělo by to být opřeno odborně. Část rodičů mimochodem mě jako primátorovi přicházejí různé stížnosti a různé podněty. Někteří rodiče se o své děti bojí, chtějí, aby roušku ve škole děti měly, jiní to naopak považují za velké omezení. A jestli by něco ředitelé škol dělat neměli, tak rozhodovat o to, jaká je ta venkovní epidemiologická situace, jestli se roušky nosit mají nebo ne. Takže si myslím, že by měla být hlavně pravidla pro všechny stejná, pro všechny jasná, a to se neděje. Znovu říkám teďko příklad, v té Praze svítili na semaforu oranžová, tak se prostě roušky nosit mají. Ale pravděpodobně, i když tady na pražském semaforu oranžová je, tak je to asi oranžová nějaká světlá nebo taková nějaká ve špatném ostínu a říká se, že se nosit nemají. A to rodičům opravdu nezávidím, že je ta situace takhle těžká. Tak, inkluze, věčné a vděčné téma, není to v důsledku diskriminace chytřejších studentů. Znovu otázka od Pavla Šilhána. Pane Pavle, děkuju za vaše otázky, které se týkají současné situace politiky i školství. Já si myslím, že největší problém inkluze je spojený s tím, že se v roce 2016 zavedla prostě jako bouchnutím do stolu. Nechci tady bouchat do toho stolu, a takhle to tehdy bylo. A vlastně ti učitelé, rodiče, školy byli vrženi do toho systému, aniž by na něj byli připraveni. A samozřejmě, když na to někdo připravený není, tak se to dělá velmi špatně. A
může nastat to, že je to diskriminace chytřejších studentů, ale hlavně je zapotřebí těm školám opravdu pomáhat a podporovat je. Je to podle mě jako hodně důležité a myslím si, že inkluze nebo celý ten systém toho společného vzdělávání by se měl změnit rozhodně v tom smyslu, že by ty školy měly být víc podporovány. Velmi halasně se říkalo, že se mění systém financování škol a ty školy si nemůžou do dneška zaplatit třeba speciální pedagogy, větší počet asistentů a vidím v tom veliký problém. Tak, rychle tady naskočila ještě zase zpátky koronavirová otázka. Tereza Binderová, která, jo vlastně já jsem paní Tereze už odpovídal na otázku, která se týká škol ke covidu, tak se mě teď ptá, a co říkáte na to, že Andrej Babiš nejde do karantény, když seděl prý daleko od epidemioložky Rážové a byla otevřená okna, nebudou to teď říkat všichni. Mně to připadá teda úplně jako úsměvné. Fakt mi připadá úsměvné to, co premiér říká, protože ta situace buď taková, že někdo řekne, podmínky pro karanténu jsou splněné, jiné ne a povídat, jak je něco vysoko, daleko, stropy, ale je to vlastně jenom ten věčný pelmel stále stejných takových jako rádoby věcných informací, které Andrej Babiš tady dává a to je jedna z věcí, která tady určitě je. Pane Baxo, co si myslíte o zvyšující se kriminalitě cizinců v Plzni? Ptá se Milda 47. Děkuju za dotaz spojený s naším městem. Jenom aby ostatní diváci znali tu souvislost, město Plzeň, obecně u nás region západních Čech, tak jak je na hranicích vlastně s Bavorskem, s Německem, je charakteristický tím, že v těch dobách velké ekonomické prosperity se u nás postavilo mnoho továren. Zdaleka to nebyly jenom montovny, ale ať už továrny s jednodušší výrobou nebo továrny, které mají výrobu náročnější a v nich je prostě zaměstnáno velké množství zaměstnanců z cizích zemí, ať už to jsou členské státy EU nebo i jiné země. Mimochodem v našem městě bylo před vypuknutím koronavirové krize asi 17 000 takových zaměstnanců. Lidé se často stěžují na to, že tito cizinci prostě narušují veřejný pořádek, vytvářejí problémy a tak dále. Ale chtěl bych pana nebo paní Mildu ujistit, že se kriminalita cizinců v našem městě nezvyšuje. My velice, a já jsem teď rozhodl o tom, že se městská policie bude ještě víc soustředit ve spolupráci se státní policií na zajišťování, kontrolu těch míst, kde se tito agenturní zaměstnanci shromažďují, ubytoven a tak podobně. Takže, ale jakoby nějaká mimořádná ta kriminalita není. Já určitě ale chápu, že ne všichni občané jsou s touto situací jaksi smířeni, ale co se hodně změnilo, tak my určitě chceme proti tomu dál konat. Musíme také ale říct, že města a obce těch kompetencí nemají, nebo toho, co my proti můžeme dělat, úplně všechno a musí se víc snažit stát. My prostě chceme, aby se změnila některá pravidla pro zaměstnávání cizinců, ale obávám se, že v současné koronavirové době to není úplně jako téma číslo jedna, já to ale budu ve sněmovně určitě prosazovat. Je to jako důležitá věc. Takže to je kriminalita cizinců. Tak já zase najedu, jak jsem teď hodně mluvil o tom školství, tak se vrátím na začátek. Proč před volbami? Tady je vlastně jenom smajlík, takže úplně jako anonymní. Dotaz, předpokládám, že stejný anonymní dotaz teď na konci napsal, nesklamal jste, neodpovídáte na kritické dotazy ODS Klasika. Tak je-li to stejný smajlík jako ten, který psal předtím, tak určitě tady přečtu třeba otázku. Proč před volbami neříkáte, že zničíte vztahy s Čínou, schválíte Lisabonskou smlouvu, darujete církvím majetek za bilion, ustavíte solární barony, všechno rozhodnutí bez mandátu proti veřejnému mínění. Já bych rád tady jmenovitě oslovil toho, kdo se mě ptá, tak milý pane anonyme, nebo milá paní anonymko, nevím, o jakých volbách říkáte, zničení vztahy s Čínou, jenom když si zdokumentujeme to, co se stalo, nebo to, co se odhalilo po úmrtí, po náhlé smrti předsedy Senátu Jaroslava Kubery, ten odporný výhružný dopis, který byl adresovaný a který se objevil ve veřejném prostoru, tak to si myslím, že demokratická svobodná země si v žádném případě nemůže dovolit. A já rozhodně nejsem tím,
kdo by prosazoval politiku poklonkování, politiku ohýbání hřbetů. Jsme prostě svobodná demokratická země a prostě máme říkat to, co považujeme za správné. My jsme si mnoho desetiletí užili totalitního komunistického režimu a nechceme, aby se vrátil. Takže rozhodně nemluvíme o žádném zničení vztahu s Čínou, ale mluvíme prostě o tom, abychom chránili hodnoty svobody a demokracie. Ty ostatní věci, to jsou někde z minulosti, jenom připomenu, ustavíte solární barony, byla to vláda premiéra Fischera, která schválila to mimořádné solární zdanění, nebo to zdanění, tu takzvanou zelenou solární energii. Takže jenom pokud tam byla výtka, že neodpovídám na kritické dotazy, tak říkám, že odpovídám a reaguji na to, co je tady. Obdobně se smajlíkem uvedený dotaz, co s velkým se solárka, C restituce, Open Car, RO, Promo pro IPB a tak dále, neuškodili jste už dost. Proč jste v tak neschopné straně, jaký člověk se přidá ke zlodějům, stytíte se. Milý pane Anonyme, nebo milá paní Anonymko, já jsem v Občanské demokratické straně od roku 1999, sdílím hodnoty pravicově, konzervativně liberální strany, které tady zaznívají. Prošel jsem opakovaně testem voleb na úrovni komunální i na úrovni celostátní a dělám to nejlepší, co si považuji za důležité pro občany mého města, města Plzně, a prosazuji program, kterému věřím. Takže já jsem hrdý na to, že mohu prosazovat ve prospěch třeba občanů mého města to, co považuji za důležité, a nestydím se za to, abych za toto všechno odpověděl. Tak, to jsem tady říkal. Tady pan Karel Kratochvíl napsal jenom dobrý večer. Pak je tady ještě jedna školská otázka od někoho, kdo se skrývá za zkratkou MEKOR.CZM. Jaká je vaše zkušenost jako primátora, zřizovatele škol s tím, jak školy situaci kolem koronaviru zvládly a jak jsou připraveny na tento školní rok? Já si myslím, že školy, ředitelé, učitelé předvedli po tom 10. březnu, pamatuju-li si, kdy vláda přijala to rozhodnutí o uzavření škol, neuvěřitelný kus práce, protože nikdy se tohle to nestalo. Nikdy se nestalo to, že najednou ze dne na den prostě vláda rozhodne tak, milí rodiče, a teďko nechte své děti doma, protože jsou školy kvůli riziku nákazu koronavirem zavřené. Bylo to samozřejmě hrozně těžké přejít na tu dálkovou výuku, někde to trvalo déle, někde blíže, někde kratší dobu. My jsme mimochodem v Plzni udělali velký průzkum, ve kterém jsme se ptali rodičů, co na té výuce oceňovali, co naopak byl problém, a chceme toho využít teď pro to podzimní období. Rodiče si třeba stěžovali na to, že ve školách nebylo sjednocené softwarové prostředí, ve kterém by se vlastně mohly ty jednotlivé dálkové formy výuky naplňovat, tak jsme rozhodli, že budou jenom dvě prostředí, ve kterém to bude. Shromažďujeme všechny podklady pro dálkovou výuku do jednoho místa. Pomáháme učitelům, aby tyto dálkové formy výuky snáze zvládali. Takže věřím, že připraveni jsme. Také jsme zajistili školám dostatek dezinfekce, různých dezinfekčních prostředků, roušek, kdyby bylo ještě zapotřebí. Takže věřím, že připraveni jsme. Samozřejmě, ale každý výpadek, který by způsobilo uzavření škol, by se někde projevil. A já si ze všeho, a to jsem taky mimochodem včera těm dětem na té velké základce u nás v Plzni přál, je to, aby prostě ta školní výuka, celý školní rok běžela v té formě, na které jsme zvyklí, to znamená, aby děti normálně chodili do školy. Já si myslím, že je to nenahraditelné, ať už je to budováním sociálních kontaktů, ať už je to přímo to vzájemné setkávání se, ať už je to ta výuka, která je vedená přímo učitelem, tak to má výuka vypadat, a myslím si, že to dálkové vzdělávání není dlouhodobě řešení. A Pavel Šilhán mě pořád zásobuje otázkami, takže po třetí panu Pavlovi odpovídám. Dobrý den, pane Baxo, jaký máte názor na zrušení krajů? Nebylo by lepší je nemít a samosprávu nechat na okresech a obcích? Já už vlastně několik volebních období působím, už jsem počítal, několik volebních období působím jako řadový zastupitel Plzeňského kraje, a tak, jak na začátku ty dotazy byly, tak já prostě odmítám populistické názory, že kraje jsou k ničemu a měly by se zrušit. Nedávno se to tady zrovna v Horké Lince probíralo.
kraje mají klíčové kompetence ve středním školství, mají na starosti často významné nemocnice, zdravotnictví, sociální služby, dopravu. A pokud byly kraje zřízeny, tak si myslím, že je důležité, aby dobře fungovaly. My chceme pro krajské volby v Plzeňském kraji, mimochodem, které už jsou za měsíc, v koalici Občanské demokratické strany, TOP 09 a nezávislých starostů se právě soustředit na tyto problémy. Máme v čele kandidátky výbornou odbornici, paní docentku Ilonu Mauricovou, bývalou rektorku Západočeské univerzity v Plzni, také osobnost, která založila několik soukromých škol, postupně střední, vyšší odbornou a vysokou, zaměřující se na zdravotnictví, takže Ilona Mauricová dobře zná jak zdravotnictví, tak školství, obecně správu kraje a v tom, co ty kraje mají na starosti, tak si myslím, že je opravdu důležité, aby dobře fungovaly. Proto jsme vymysleli, jak my říkáme, tuto pravé spojení pro Plzeňský kraj. Samozřejmě, pokud se člověk věnuje víc tady sebeprezentaci a dělá zmatky, jako je třeba hejtmanka Středočeského kraje, tak to fungovat nemůže, ale když je krajská samospráva funkčně dobrá, tak to přímo vidíte. Vidíte to na silnicích, po kterých jezdíte, druhé a třetí třídy. Vidíte to třeba v domovech pro seniory, které mají kraje na starosti. Vidíte to, jak fungují krajské nemocnice. U nás je situace taková, že máme velkou fakultní nemocnici přímo v Plzni, ale jsou kraje, které toto nemají a kde to krajské zdravotnictví je opravdu vlastně naprosto zásadní pro péči zdraví, pro občany. I my máme ale ve venkovských částech našeho kraje krajské nemocnice, snažíme se, aby lépe fungovaly. Zatím to za to vedení Plzeňského kraje, které mělo na starosti zdravotnictví, moc nefungovalo, tak to chceme změnit. Dalo by se o tom dobře a dlouho hovořit, ale pane Šilháde, na vaši otázku přímo odpovídám. Já jsem přesvědčen, že když kraje byly zřízeny, tak v tom, co mají na starosti, jsou důležité. Tak. Tady máme dovolenou, už jsem odpovídal, teď tady naskakují další a další otázky. Jana Elznicová. Dobrý den, jako pedagoga a politika se vás zeptám na váš názor na Istanbulskou úmluvu. Já si myslím, že bychom, že úplně jakoby v současné době neúplně zásadní se zabývat tím, jakým způsobem řešit některé věci, o kterých se třeba, nebo se kterými je Istanbulská úmluva spojená, ale až se o ní bude jednat, tak určitě to vyvolá velkou diskuzi a některé věci, které tam nebo které jsou s ní spojovány, důležité jsou. Já si myslím, že téma třeba násilí na ženách je téma velmi vážné a že by měla společnost dělat všechno pro to, aby proti tomuto velice negativnímu fenoménu bojovala. To je jako velmi důležité. Statistiky, které jsou v současné době k dispozici, nejsou příliš veselé, ale nechci to spojovat přímo s Istanbulskou úmluvou. Až dorazí do sněmovny, určitě o ní bude debata. Tak, pak jsou tady dotazy. Politické strany, covid. Je tady několik dotazů, které se tady Petr Dostal se ptá. Stojíte plně za zahraniční politikou Pavlíka Novotného? Pavel Novotný je starosta městské části Řeporie. Určitě dělá všechno pro to, aby lidé v jeho městské části byli spokojení, ale nemyslím si, že by Pavel Novotný dělal zahraniční politiku. Vyjadřuje se k tématům, která hýbou českou společností právě ve vztahu k zahraniční politice, a takových lidí je určitě víc. Já jsem mimochodem měl nedávno příležitost, a to bylo opravdu pro mě taková vlastně jako životní zkušenost, v Plzni přivítat amerického ministra zahraničí Mikea Pompea, který přijel na velikou návštěvu do střední Evropy, navštívil Prahu a také přijel do našeho města. Já jenom možná maličko odbočím. Město Plzeň je kromě nejlepšího piva na světě, to samozřejmě musím jako Plzeňan s radostí dodat, také známé tím, že vlastně v květnu 1945 bylo osvobozeno americkou armádou. Je to velký příběh, je to vlastně největší město v Česku, které bylo americkou armádou osvobozeno. Mimochodem, ti američtí vojáci byli připraveni vyrazit na pomoc pražskému povstání, nebylo jim to tehdy dovoleno. A mnoho desetiletí se o tom vůbec nesmělo mluvit. Jsou ještě v Plzni lidé, kteří pamatují základní školy v 50. letech, kde se říkalo, že Plzeň osvobodili sovětští vojáci předvlečení do amerických uniform, a lidé, kteří si připomínali osvobození našeho města americkou armádou, velmi často byli
perzekvováni za to, když se tak dělo v komunistické době. A to všechno říkám, protože my právě v hodnotu svobody a demokracie vnímáme velice silně. A musím říct, že jako primátor, když jsem vítal u pomníku díky Ameriku osvobození našeho města americkou armádou Mikea Pompea, jsem s hrdostí poslouchal to, že tento politik, který vlastně je politikem světového formátu, jeden z nejdůležitějších mužů americké administrativy, právě hovoří o hodnotách svobody a demokracie. Pojmenovává státy, které takové nejsou, varuje před tím, co znamenají v současné době, nebo jaké riziko znamenají země, ve kterých demokracie není. Takže když tady, pane Petře, mluvíte o zahraniční politice Pavlíka Novotného, tak znovu říkám, Pavel Novotný zahraniční politiku nevykonává, ale vyjadřuje se k některým tématům velmi silně a já třeba sdílím to, že jak už jsem mluvil o Číně, o návštěvě na Tajvanu, o Rusku, že musíme velice pečlivě pojmenovávat to, kde jsou režimy, které nefungují svobodně a demokraticky a že si musíme jasně říkat, že představují riziko. Já jsem mimochodem také to vyvolalo nějakou debatu. Já jsem před několika týdny vyvěsil na plzeňskou radnici historickou běloruskou vlajku jako takové symbolické vyjádření naší solidarity s lidmi v Bělorusku, kteří povstali proti autokratickému režimu Alexandra Lukašenka. Přišli za mnou běloruští studenti i obyčejní Bělorusové, kteří třeba pracují v těch továrnách u nás v Plzni a děkovali za to, že jsme s nimi. Když už jsem mluvil trošku o té historii, já jsem teda mimochodem vlastně původně učitel zeměpisu a dějepisu, tak mám takovou tendenci k tomu sklouzávat, tak právě 1. června 1953 právě v Plzni lidé povstali proti komunistické nadvládě a bylo to vlastně první povstání proti totalitním režimu v celém tehdejším, nebo totalitnímu režimu v celém tehdejším východním bloku. Tak to je podle mě jako hodně silné téma. A proto já, a k tomu se tady divákům takto přiznám, velice citlivě a negativně vnímám takovéto zlehčování svobody a demokracie, zesměšňování těch hodnot, říkat, že to, co je vlastně jakoby v Číně, v Rusku, je to též, co je Evropská unie a tak dále. Já to prostě odmítám, pro mě je to velice důležité moci svobodně mluvit, svobodně vyjadřovat svoje názory, volit své představitele, prostě žít ve svobodě a demokracii. Samozřejmost není a říkají nám to mimochodem i ti američtí veteráni, kteří k nám přijíždějí. Tady pan Karel Kratochvíl nemá otázku, ale říká chytrý člověk, tak děkuju, že se tady tak děkuju za tohle. Pavel Čapčuch, co říkáte na poslední průzkumy, kde ODS 11% až na třetím místě, není něco špatně se smajlíkem. Nevím, jestli pan Pavel je nebo není sympatizant mé politické strany. Já si myslím, že rozhodující nejsou volební průzkumy, rozhodující jsou výsledky voleb. A když se podíváte na poslední volební výsledky a podíváte se na to, co se říkalo před volbami a jaké byly výsledky, tak to jsou jako skutečné odpovědi, protože v evropských volbách se říkalo, ODS propadne, nebude fungovat, dopadne to špatně. Určitě jste všichni viděli, jaký výsledek ODS měla. Senátní volby, které proběhly, ty poslední senátní volby, které proběhly, je obrovský úspěch ODS v senátních volbách. Takže ve volbách se prostě ukazuje, jakou sílu ODS má a nikoliv to, co ukazují volební průzkumy. Mimochodem, já jsem neopustil Občanskou demokratickou stranu ani v těch opravdu těžkých časech. Kandidoval jsem v Plzni v barvách ODS a v době, kdy ODS měla opravdu celostátně jednociferné výsledky, tak v Plzni měla v té době vlastně dvoj, možná i trošku větší výsledek, takže prostě rozhodují volby a to, co lidé to, co ti politici reprezentující politickou stranu dělají, nikoli v předvolební průzkumy. Tak. A teďko vynechám trošku ještě jednu otázku Pavla Šilhána. Za otázku, pane Pavle, moc děkuju, ale aby došlo i na další. Jsem odpověděl. Dana Kalusová se mě ptá. Dobrý den, pane Baxa, četl jste dopis pana Pavla Novotného pro Čínu? Pokud ano, co si o tom myslíte a celkové chování pana Novotného? Na tom už jsem odpověděl. Já jsem teda dopis Pavla Novotného pro Čínu nečetl, ale
vzhledem k tomu, že se jedná o Pavla Novotného, tak si určitě rád ten dopis přečtu. A vlastně už jsem říkal, že Pavel Novotný byl zvolen občany Řeporyjí, je tam starostou, volby zhodnotí, jak jeho lidé, jak jeho občané jako starostu ho vidí. Chci také říct, že co se týká zahraniční politiky, tak hodnoty svobody a demokracie v tomto ohledu určitě sdílíme. A tady zase anonymní dotaz, pomník vlasovcům a zhoršení vztahu s Ruskem také nebylo v žádném vašem volebním programu. Rozdělujete společnost schválně, škodíte, jak můžete, jaký k tomu máte důvod. Děkuji za odpověď, přeji hezký den. Rád bych jakoby jmenovitě si podiskutoval s tím, kdo tento dotaz píše. Je samozřejmě úplně jako nesmysl, když se odpovídá, když se ptáte, škodíte, jak můžete, jaký k tomu máte důvod. Já jako komunální politik, moje politická strana, děláme prostě to, co považujeme správné a chceme zlepšit život občanů naší zemi. Mimochodem ODS byla tou stranou, která třeba v koronavirové krizi postupně navrhovala celou řadu opatření, která vláda Andreje Babiše stupně odmítala, aby se potom po několika týdnech vlastně vrátila k tomu, co my jsme navrhovali už předtím za konkrétní pomoc a to, čím předtím opovrhovala. Takže říkáte-li, škodíte, jak můžete, jaký to máte důvod, tak já říkám, třeba v minulých měsících bylo vidět, že jsme se opravdu snažili zdůrazně jako opoziční strana v parlamentu bez možnosti ty věci na úrovni vlády prosadit, opravdu lidem pomoci, všem těm, které koronavirus vážně postihnul. Tak to jsem vlastně odpověděl, tady taky, jo, tady se znovu opakují ty anonymní dotazy. Karel Cuchal, souhlasíte se zaváděním sítí 5G v Plzni a jinde? To je v současné době takové jako hrozně zajímavé téma, že 5G sítě je prostě technologie, která už se vyskytuje u nás, která se vyskytuje na západě. A tady vlastně vznikla, ale to není jenom v Česku a to není jenom v Plzni, taková jakoby zvláštní dezinformační kampaň, která přičítá 5G sítím úplně jako neuvěřitelné, často až jako bizarní důsledky nebo dopady, co negativního by mohly přinášet. Je to prostě technologie a co se týká technologického pokroku v oblasti přenosu dat, tak to si myslím, že poslední roky jsme svědky úplně jako neuvěřitelné věci. Já jsem ročník 1975, takže část svého života jsem strávil v nepočítačové éře, bych tak řekl. A nikdy by mě třeba v první polovině 90. let nenapadlo, že se jednou stane to, že budeme mít tady v takovéhle krabičce, v kterou dáme do kapsy vlastně to, co kdysi před desetiletími měli obrovské sálové počítače. Takže to si myslím, že je velká věc a sítě 5G vnímám jako nějaké téma dalšího rozvoje telefonování přenosu dat. Co je samozřejmě důležité, je to, že se musí velice dobře v jednotlivých zemích ošetřit, kdo ty 5G sítě provozuje. To je mimochodem Mike Pompeo, to při své návštěvě říkal taky. Tak, vrátím se k otázce pana Šilhána. Inkluze, dítě, které by mělo propadnout nebo být ve zvláštní škole, pustíme dál, lžeme jemu, sobě, systému, pak ho dostrkáme do šestky nebo dál, ale stejně nakonec narazí na realitu. Má to cenu. To je, pane Žilháne, taková jako zvláštní otázka. Já když o tomto tématu mluvím, tak se vždycky snažím se setkávat s různými lidmi, také jsem se, kterých se to jako bezprostředně dotýká, tak jsem se také setkal s několika lidmi, kteří mají děti s nějakým handicapem a ti rodiče se vždycky snaží prostě pro to své dítě udělat to nejlepší a potkal jsem se nedávno s jednou paní, která měla holčičku s Downovým syndromem a které bylo říkáno, že vlastně nic nepůjde a že vlastně ta její holčička nemá vlastně žádnou moc velkou naději na vzdělávání. Ona se nevzdala a velice postupně, trpělivě
se věnovala tomu, aby ta její holčička procházela těmi jednotlivými třídami a holčička nakonec byla, co se týká třeba zvládnutí základní školy, úspěšná. Takže na to jenom odpovídám to, že vyjadřovat soudy o cizích dětech takovým způsobem je samozřejmě možné s tím, že takovou otázku můžete položit, ale je zapotřebí se na to vždycky dívat z více úhlů pohledu. Co už jsem ale o té inkluzi říkal, je, že není možné dělat společné vzdělávání bez toho, aniž by ty školy měly podporu, aniž by ty rodiče měly podporu, a že bylo opravdu naprosto špatně, že se inkluze zavedla v roce 2016 takovým tím plošným rozhodnutím natvrdo to teďko uděláme a neptáme se nalevo, napravo. Myslím si, že je jen otázkou času, kdy budou členové ODS dostávat tresty smrti. Tak to je asi komentář, který nic dalšího nepotřebuje. Naštěstí stojíme v zemi, kde za politické názory se nepronásleduje a už se neděje tohle. Mimochodem taky bych rád připomněl v té souvislosti, že ona ta doba 50. let není tak daleko a my jsme se nedávno v Plzni velice výrazně připomínali památku Milady Horákové, která dostala trest smrti za to, že se nebála veřejně říkat, co si myslí, že se nebála pojmenovávat to, že komunistický režim je zločinný a že co tady komunisté od roku 1948 začali dělat a čeho Milada Horáková byla svědkem, bylo špatně a za to je potrestali smrti. A já už, milý pane Tomáši Bousku, opravdu nikdy nechci žít v zemi a v režimu, který toto dovoloval. Stojíte na straně Turecka, či Petr Dostal, abych uvedl otázku. Stojíte na straně Turecka, či Řecka, Francie, Kypru ohledně územních nároků ve Středozemním moři? Já jsem původní profesí učitel zeměpisu, takže mě zejména politická geografie velmi baví. Ale asi do horké linky XTV nepatří to, abychom rozebírali politiku těch jednotlivých států, ale jsou to jako věci moc zajímavé. Nemyslím si, že by třeba Francie měla územní nároky ve Středozemním moři. Tak pane Petře Dostále, klidně mi napište, můžeme se na toto téma nějak pobavit. Roman Binder, maturita z matematiky, je zajímavé jméno, Roman Binder. Maturita z matematiky bylo velké téma, nakonec byla zrušena. Je to dobře, nebo se k této myšlence zase vrátíme? Ono se ta hodina, kterou mám vymezenou na tu debatu, skoro chýlí ke konci, taky nechci celý ten čas vytěžit právě debatou o maturitě z matematiky. Já jsem zastával názor, že bylo správné, že maturita z matematiky, myšleno tedy povinná státní maturita, nebyla zavedena a že si mají studenti možnost u státní maturity vybrat mezi matematikou a cizím jazykem vedle samozřejmě povinné češtiny. Myslím si, že se má matematika na středních školách učit hodně, že se má učit dobře a že že matematika je naprosto nezbytně potřebná pro běžný život, ale nemyslím si, že to nějak souvisí s tím, jestli se bude nebo nebude povinně maturovat z matematiky. Důležité je, co se děti ve školách naučí a jakým způsobem se to naučí, a není k tomu zapotřebí podporovat povinnou maturitu z matematiky. Podle mě by se měla maturita vůbec změnit. Já jsem také podporoval to, že ta současná státní maturita se vlastně omezuje na didaktické testy, protože, a mě to jakoby velmi trápí, že na straně jedné jsou vlastně je stejná státní maturita pro studenty gymnázií, na straně druhé třeba pro studenty odborných škol, kde logicky se nemohou věnovat třeba v takové míře tolik těm otázkám, které se v té maturitě zkoušejí. To si myslím, že by se mělo celkově změnit. Ale odpovídám tedy na otázku panu Romanu Binderovi, že je dobře, že byla povinná maturita z matematiky zrušena a že zůstane u státní maturity možnost volby mezi cizím jazykem a matematikou. Petr Dostal, Francie podporuje územní nároky Řecka. Pane Dostále, jak jsem říkal, klidně mi napište, můžeme si o tom popovídat. Pane Baxo, má ODS plán na důchodovou reformu? Děkuji. Ptá se Dana Kalusová, to je velmi důležitá otázka. My ty základní pilíře formulované máme. A chci teda říct jednu věc, že bez důchodové reformy prostě nebude možné dlouhodobě udržet důchodový systém v naší zemi, protože
tím, jak jsem své studenty vždycky učil, jak se vyvíjejí ty vlny porodnosti a jak stárne populace, tak prostě dříve nebo později dojde k tomu, že se důchodový systém bude propadat do velkého schodku a že prostě za dobu mnoha let nebo za dobu let už to udržitelné nebude, takže určitě se důchodová reforma dělat musí. Patrik Šuhaj tady doplňuje komentář Územní nároky Turecka prej podporuje Merkel Baba Yaga. Tak to je spíš taková jako zahraničně politická kuriozita. A já se vrátím zpátky nahoru. Jestli tady mám ještě nějakou otázku, na kterou jsem neodpověděl. Jsme mluvili o zahraniční politice, mluvili jsme o školách. Myslím si, že velké téma, o krajích jsme také hovořili. Jo, o Kadani jsme taky mluvili. Já bych možná zmínil ještě jednu věc. Tady se objevuje několik otázek, které je spojených s obnovou naší ekonomiky. To je velmi těžké, silné téma. Myslím si, že Babišova vláda v současné době nemá jasný plán na to, jak ekonomicky pomoci naší zemi. Objevují se opravdu hrozivá čísla o propadu ekonomiky a neslyšíme na to, jakým způsobem na to chce vláda reagovat. A jenom obecně k té koronavirové krizi bych ještě dodal to, že já jsem jako primátor, jako poslanec, jako občan akceptoval ta razantní opatření, to vlastně téměř vypnutí země, které přišlo v polovině března. A ta čísla o tom, jakým způsobem se koronavirus rozšířil a zejména kolik bylo těch těžkých případů, ukazují, že to bylo správné. Ale těch několik týdnů, kdy, nebo během kterých já jsem vládě vyčítal vlastně jenom lži o tom, že bude nějaká velká pomoc prostřednictvím ochranných prostředků a ty nepřišly, tak ty první týdny jsme zvládli dobře, ale potom prostě následuje mnoho měsíců přešlapování. Je to vidět v současné době, kdy opravdu dramaticky narůstají počty lidí, kteří jsou nakaženi, nebo kterých je pozitivně, vyjdou testy na covid. Mimochodem jsme vlastně dneska v číslech, která jsou vyšší, než byla ta čísla v té krizi. Ale jedna věc se nezměnila. V tom dubnu Andrej Babiš i profesor Primula slibovali, že budou vybudovány kapacity na mnoho desítek tisíc testů. Mluvilo se o 20 až 30 tisících testech denně. Průměr za srpen je 6800 testů denně. Ty kapacity se prostě nevybudovaly a vláda je zodpovědná za to, že není dostatek kapacit na testování. Stejně tak už jsem mluvil o přetížených hygienických stanicích, které čelí tomu, že nemají dostatek času lidí, potenciálu na to, aby mohli trasovat lidi, kteří jsou potenciálně nakažení nebo kteří přišli do kontaktu s někým. A to já považuji za velikou krizi a až se teďko budou vlastně objevovat další případy těch nakažených, tak to prostě bude nám někde scházet. A to já vyčítám vládě stejně tak jako to, že nepřijala dostatečně silná opatření na zajištění ekonomického růstu. Tak a už zbývají jenom několik málo minut, tak pan Láďa Soutner, nemyslíte si, že máme zbytečně velké množství vysokých škol? Přijdeme, že dnes má třeba bakalář podobnou hodnotu a úroveň, co dříve měla maturita. To je taky na velikou debatu. Velké množství vysokých škol, ano, máme velké množství zejména soukromých vysokých škol, ale vysokoškolské vzdělání se dramaticky změnilo. V 90. letech se rozhodlo, že se přijme ten systém toho rozšířeného vysokoškolského vzdělávání. Myslím si, že by bylo zapotřebí v současné době velice důsledně dbát na to, zda se splní všechny podmínky pro to, aby se ty tituly udělovaly v souladu s tím, jaké jsou vzdělávací programy vysokých škol. Jenom ještě rychle projedu ty zbývající dotazy. Sahirus, ještě bych se chtěl zeptat na téma potravinové soběstačnosti, kterou nemáme. Možná se pane nebo paní Sáhire ptáte na ten zákon, který se týkal těch 80%, či kolik to bylo v obchodech. Já se teda obávám a zdůrazně obávám, že tohle byl jenom takový jakoby vystřelený balónek
který má zakrýt to, aby někde v pozadí za debatou o potravinové soběstačnosti byly pečlivě uchovány zájmy Agrofertu Andreje Babiše, takhle říkám, že to je, a že je důležité, aby české zemědělství bylo podporováno nikoliv jenom tím, že se budou lít dotace do těch obřích agrokomplexů a bude se zapomínat na soukromé zemědělce. Jinak téma soběstačnosti je na dlouhou dobu. Já to téma nechci zlehčovat tím, že u nás nikdy neporostou ananasy a banány, to samozřejmě jako učitel zeměpisu ani do toho nechci vnášet, ale je to to, jakým způsobem se mění krajina a je podle mě důležité, aby zemědělství bylo pestré, aby bylo udržitelné, aby byli podporováni také malí farmáři. V Plzni jsou skvělé farmářské trhy. Zdravím Tomáše Popa, děkuju mu za ně. Jsou skvělé a i to je prostě důležité pro rozvoj zemědělství. Pan Záhirus reaguje ano, tak asi je to reakce na to, co jsem řekl. Robert Šancek, dobrý den, pane Baxo, jaký máte názor na spojování opozičních stran, buď to do bloku nebo úplnou integraci? Já jsem přesvědčený o tom, že je spolupráce opozičních, myšleno tedy současných opozičních stran, velmi důležitá. Je to také dáno tím, jaký máme v České republice volební systém a určitě musí být naším cílem to, aby po parlamentních volbách v roce 2021 v naší zemi už nevládla levicově populistická vláda Andreje Babiše, komunistů podporovaných, komunistů a sociálních demokratů, podporovaných často SPD. Takže tak toto otevřeně říkám. Tak, udeřila 20. hodina a první minuta. Hodina utekla, bych řekl, jako voda. Já bych vám chtěl, milí diváci Horké linky XTV, moc poděkovat za velké množství zajímavých dotazů. Doufám, že jsem na ně odpověděl z větší části uspokojivě, odpovídal jsem, jak nejlépe jsem uměl. Tak každopádně děkuji za vaše zapojení do diskuze, za váš zájem o ní a přeju vám hezký zbytek dnešního dne. A abych na závěr skončil i znovu tou školou, tak abychom prostě měli před sebou co nejklidnější podzim s co nejmenším dopadem koronaviru. Děkuju a nashledanou.